Zdraví vás Dědulás, jeho první video. Tak vám ukážu náš barák. Tady to je naše horní patro. Venku prší, jinak bych vám to ukázal trošku i zvenčí. Jo, tady ze zádu. Tak tady moc nic není nahoře, ale pak máme ještě doly. Sorry za to sekání. Já hraju trošku na špatném počítači, takže se fakt omlouvám. Zkusím se trefit na žebřík. To je v háji. Jo, už jdu. Zvenku vám to ukážeme pršet. Jo. Ne, na mě se to strašně seká, takže se fakt omlouvám, protože tady vedou naše schody. IPinu na server vám dám do popisku videa. To je naše podlaha, nebo spíš tady toho taky moc není, to jsou spíš naše doly. My teprve jsme se sem asi před týdnem zavali, tak to jenom ukážu, jako jak se bydlí. Zatím tohle je jenom ukázka, jo. Skoro nic není. Jo, vlastně ještě natáčím svým kámošem, tady ho vidíte. Můžu se jít podívat do dolů. Jo, takže budu se snažit, aby příště nebyly takový lagy. Tak co natěžíme? Jaký je ten kobl? Jo, doufám, že vám to tady to bude stačit. Jenom ukázka našeho baráku. Příště vám toho ukážu víc, jenom dneska, že jsem vám chtěl udělat nějakou tu ukázku. Příště se budu snažit vám toho fakt ukázat víc. Zavřeme. Takže čau, se s váma Dědulás a Katie Battle.